Takže čau lidi, zdraví vás Pavel Vrba ze skupiny Triple Vloggers, prvního let's play. No respektive tohle není let's play, tohle je jen taková kratoulinká informačka, ve které bych vám chtěl sdělit, že jsem začal točit let's play. Začal jsem točit let's play na nejrůznější hry, jako je WoWko, Minecraft, možná i Metin 2, uvidíme. Plánuju toho opravdu hodně. Já jsem ho teda chtěl oznámit v této krátké informačce, budu točit a i samozřejmě vlogy, vlogu se nevzdá. No co bych vám tak ještě řekl. Na Minecraft budu točit let's play, ale nebudu točit jen tak hledáký let's play, budu točit takovej středověký let's play. No, středověký let's play, jak bych to definoval. Prostě jsem se rozhodl, že udělám takový velký projekt a budu stavět takovej to obrovský hrad. Tady mám už takovou půdu, dá se říct, tady to ještě nějak upravím. Tady tak. Budu stavit takovou obrovskou pevnost. Bude mi to samozřejmě stát hodně surovin. A vy budete pokaždé, nebo budu se prostě snažit, abyste byli co nejčastěji u mého stavění. A vás teda, co máte radi let's play z Minecraftu, ale nebaví vás dívat, jak někdo staví budovy, bavně do těží a tak dál, tak vás taky nesklamu, protože budu potřebovat hodně surovin. Suroviny rovná se jeskyně, jeskyně rovná se dungeony a dungeony rovná se dobrodružství. Takže se nemusíte bát, že to bude bez adrenalinu, bez dobrodružství a tak dál. Teď vám ukážu, co jsem zatím udělal. Udělal jsem si v podzemí takový menší provizorní baráček jenom. No, že bude hrát, z tohoto potom udělám sklad nějaký nebo něco. Samozřejmě asi většinu toho hradu budu dělat buď přes timelapse, nebo to budu dám úplně offscreen. Ale budu se snažit teda, abyste z toho měli co nejvíc a co nejvíc z toho viděli. Bude mi dostat hodně práce. A na druhou stranu, když se to někdo tak vezme, můžete to vlastně brát jako normální let's play, protože tam budu dobývat dungeony, budu tam těžit dřevo, budu tam zabít nejrůznější potvory. Je to prostě normální let's play, ale bude to v takovém tom středověkém nádechu. Tady jak vidíte, jak jsem si stal takovej texture pack, můžete vidět, je to je trošku jináčí než normální Minecraft. Stal jsem si ho z toho důvodu, že je takovej hezčí, tenhle texture pack se mi opravdu líbí. A to z toho důvodu, že takový, vypadá to prostě jakoby, hodí se to prostě na takový ty hrady a zamky a tak, tenhle texture pack. Vidíte, že to je takový spíš, že to je prostě hezký, no. Texture pack je od nějakého Johnnyho Smitha, pokud jsem četl dobře. Takže tomu děkuji za vytvoření tohohle krásného texture packu. A mě teda nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. A uvidíme se buď v příštím let's play. Moje let's play budou trvat 15 minut zhruba, víc si nemohu dovolit nahrávat z nějakého důvodu. YouTube mi nechce dovolit nahrávat díl. Bylo to 15 minutový let's play, samozřejmě i vlogy, takže mějte se a pa. Tento skin není můj, ale já si udělám svůj, již brzy. La, la, la.